bezpečnost, kapitán Hacker. Myšlenka natočit tenhle ten film vznikla někdy okolo roku 2006-2007 a vzniklo to zcela náhodně, že jsem se ptal mýho táty, svým způsobem trošku i z legrace, jsem mu vyčítal, že mi vlastně nikdy neporadil, o čem bych měl natočit film, že mě vlastně celý život učí jenom jak ty filmy natáčet, ale o čem jsme se bavili opravdu málo. A on říkal, že jeho by zajímalo období měnové reformy, že to bylo období, který jeho neskutečně ovlivnilo, neskutečně na ně zapůsobilo a bylo to takový zvláštní období, který vlastně vzalo definitivní naději národu, že by se změnil zase, že by se z komunismu stala demokracie. Tak jsem o tom začal přemýšlet, obslovil jsem Marka Epsteina, spisovatele, scénáristu, přišel jsem s tím námětem a mě zase zajímalo téma detektivky, takže já jsem chtěl, aby to byla detektivka z 50. let z období měnové reformy a Marek to začal psát a pak jsme vlastně 4-5 let to nejdřív psal Marek sám, pak jsme to psali dohromady a vzniklo 17 verzí scénáře. V jednu chvíli dokonce jsem už vlastně vzal si ten scénář sám a s Míšou Votrubou, s dramaturgem jsem ho přepisoval a pak Marek Epstein, který je neuvěřitelný srdcař, tak i přesto, že jsme mu to vlastně dost přepsali, tak se k tomu znovu s náma společně vrátil a ve finále jsme to dopisovali i s Ivanem Trojanem. Něco bych od tebe potřeboval, Víčo. Ich habe keine Ahnung, was er sich da einlässt.